Humberto som nevynechala ani jeden diel. Vtedy som snívala o tom, že budem najlepšia cirkusová akrobatka a budem si naplno vychutnávať fantastický cirkusový život. Je čas zložiť si ružové okuliare, aj keď život cirkusantov má svoje čaro. Keď sa povie cirkus, s určitosťou si spomeniete buď na svoje detstvo, alebo na známy televízny seriál. My dnes vaše sny zhmotníme. Pozývame vás do zákulisia najznámejšieho cirkusu v našich končinách. História cirkusu Humberto sa začala písať v roku 1857. Generácie sa striedali, dievčatá sa vydávali a priezviská sa menili. Dnes Humberto patrí rodine Navrátilovcov. Manželka pani Marie nás privítala vo svojej maringotke. Ja tu vidím počítač, vidím tu množstvo kostýmov, ale aj posteľ, takže sme v pracovni, v šatni aj v spálni dohromady? V dětském pokoji. V dětském pokoji. V dětském pokoji, protože i když je to maringotka velká, ale přece bydlíme tady 3, máme moc kostýmů, tak jsem musela ze spodní postele si udělat provizorní šatnu. No. Tamhle mám ještě tady spí holka, tady já pracuju, třeba, manžel má papíry vepředu, no a teď ještě tady mám materiál. Manžel má do drezury šelem asi 20 sak, že nosí saka, pak má ještě koně, tak tu má asi 4 kostýmy, protože má 2, má na slovácký způsob a má serióz. No a moje kostýmy mám hodně vepředu, holka malinká, ta má tady, tyhle všechny šuplíky, tadyhle to má všechno. Množstvo kostýmov a šiat má samozrejme aj pani Marie. Nám ukázala svoje najobľúbenejšie. Když jsem musela mít. No tak áno, ty sú nádherné. Ne, ty do těch tanců, jo? A to mám do koní s manželem, když děláme na Marfrejlejdy. A to máte majetok v kostýmoch. Tak jenom tyhle šaty mi stály 45 000. Veľkú cirkusovú rodinu dnes tvorí približne 20 umelcov, 70 zvierat a 10 nákladných aut, 10 maringotiek, 20 prívesov a 2 traktory. S pani direktorovej sa nám podarilo vytiahnuť, koľko peňazí je denne potrebných na to, aby všetko fungovalo. Ježiš, to je kolem 20 000 určitě, protože jenom maso máme 20 šelem, ty mají 5 kg denně. Čtyřikrát seženeme levně, když prostě někdy chce 25-30 korun, máte se slámu, krmení, výplaty pro personál, elektriku, vodou, když to dáte, to je minimálně 20 000. Pani Marie má 2 céry a 1 syna. Všetkých 3 uvidíte aj v manéži. Snom každého malého chlapca je stať sa krotiteľom levou, ale ja som počul, že ty nie si krotiteľ levou, že ty moc zvieratá nemusíš. Ne, tak já zvířata určitě nemusím, mě to ani nebaví zvířata, já jsem žongler. Žongler? Ako si prišiel na to, že teda máš talent na žonglovanie? Tak já jsem zkoušel všechny disciplíny a nejvíc ze všeho mě bavilo, nebo prakticky hned mě začalo bavit žonglování. Mama hovorila, že dokonce 10 tých disciplín bolo. Bylo jich určitě 10, možná i víc. V detských očiach a fantázii je svet cirkusu ako obrovský ružový obláčik niečoho nádherného a výnimočného. Určite tam nie je priestor pre školské povinnosti. Karel, mimochodom republikový majster v žonglovaní, nám však túto vžitú predstavu vyvrátil. Aj deti od cirkusu musia chodiť do školy. Dřív jsem chodil v každém městě do každé školy a 2krát dělal zkoušky. A teď se vlastně děti učí doma a zkoušky dělají 2krát za rok. Strednú školu väčšinou absolvujú v Rusku, kde sa vyučia artistickému umeniu a samozrejme dostanú výučný list. Dôkazom toho, že aj v cirkuse sa deti učia, je najmladšia členka klanu, Maruška. Práve si precvičovala písanie. Baví ťa viacej učenie alebo cirkus, vystupovanie v cirkuse? V cirkuse? A čo robíš v cirkuse? Aké máš predstavenie? Na Podníkovi. Ja som počul, že máš nejaké umelecké meno. Helenka. Ak si spomeniete na seriál, tak určite viete, prečo práve Helenka. Vystúpenie Helenky a Vašku na Podníkoch aj dnes patrí k najobľúbenejším číslam. Mám jednu overenú klebetu. Maruška si Podníka kúpila sama. Šetrila 2 roky. Čísel, ktoré sú inšpirované dávnou históriou cirkusu Humberto, je samozrejme viac. Jedným z nich je aj krotenie levou. Lev se začne učit od půl roku a do toho roka takový ty základy, ale aby pak měl, jako aby měl správně nějaký triky, aby měl tak to tak do těch 2-3 let, to je 100%, ale v začátku je takový učení. A poslouchají? No, poslouchají, oni musí mít respekt, nesmí mít strach.
Jo, oni musí být takový uvolněný a jako už s nima cvičil, říkám, 22 roku a už mám tak nějakou zkušenost, takže žádný násilí, klidným způsobem je učit, co potřebuji já, a ne, aby si dělali, oni to chtěli, jo. To je bábo, no. Ona teprve začínají si zvykat na maso. Já jim vás zvlášť, ona teprve musí, ona už ta máma taky, když jí pije tu sicecký boje, jo. A oni musí hrát pomalinku maso, no. Co je? No nemůžu, no co ty máme dělat, no. Predstavenie sa končí, hľadisko sa vyprázdňuje. O pár hodín nikto nespozná, že v meste bol cirkus. Na konci sezóny sa karavána vydá do svojho zimoviska. U Lisy nad Labem máme zimoviště, tam byli bývalý RD, protože jsme to neměli kam dát všechno, takže z těch kanceláří jsme si udělali byty, no a zahradu máme tam cvičnou manéž, stáje pro zvířata, vytá všecko, vytápění. Máme tam moc dobrý sousedí. Dá se říct třeba ve té vesnice, že to je u Lisy nad Labem 4 km stará Lisa, takže okolo ty sousedi nám všechno hlídají, jo. Dokonce i kytky nám nalývají v bytě. Sezóna sa oficiálne začne až vo februári. Dovtedy sa nacvičia ešte výnimočnejšie čísla a pripravia ešte žiarivejšie kostýmy. Nemám ste niekedy chuť odísť do cirkusu? No, abych vám pravdu řekla, někdy jsem už tak vynervovaná, já nevím ze čeho, že i s manželem, tak sedneme si do baráku a budeme sedět, jo, ale to nám vydrží tak přesně 2 dny.